Čiže vás zdravím. Dneska budeme dělat sladkou večeři. Budou to lívance, to klasický český lívance, který já osobně mám hrozně moc rád. Nejsem moc na sladký, raději mám tady nějaký řízek než buchtu, ale lívance ty fakt můžu. A dělám je podle hodně starého receptu. Už ani nevím, kde jsem se ho naučil. Prostě to už mám tak nějak v hlavě zafixovaný. Takže to se moc těším, že vám ukážu něco, co mě fakt hrozně moc chutná. Začneme tím, co tam všechno do toho přijde. Takže samozřejmě mlíko, to je jasný. Vajíčka, kvasnice, hladká mouka, cukr a sůl. Nebudu tady nic odvažovat, všechno to bude od oka. Ono totiž ani jináč to prostě nejde. Jo? Já tady mám mlíko, mám ho tady necelých půl litr, nebo přibližně půl litru, takže si to vyleju do lednice. Tak. Je to půl litřík. Dám tam trošičku soli. Symbolicky. Na tohleto množství zhruba těch půl litru mlíka dávám 3 lžíce cukru. Čerstvý droždí. U tohohle nemusíme dělat žádný kvásek, normálně to tam prostě takhle můžeme rozdrobit. Jo, to není žádný problém. Tak, dohodit. Na ten půl litr mlíka 2 vajíčka. Samozřejmě vajíčka nejdřív si rozklepneme do hrnečku. Jednak, aby jsme měli jistotu, že kdyby náhodou vajíčko bylo zkažené, což se může stát. A je tak taky, aby jsme měli jistotu, že tam nemáme žádnou skořápku. Tak. Všechno to tam mám. A začnu to šlehat. A za starého míchání budu přidávat mouku. Takže já začnu míchat, nevím, jak moc to bude slyšet, nebo nebude. Ty mouky nevím, kolik tam bude, to prostě podle té hustoty, jo? Takže jdeme na to. Pojď, Jožko, pojď, tam jde na vidět. Tak, rozmixovali jsme tam ty vajíčka, jdeme na tu mouku. Nemusíme se bát tam toho dát víc naraz. On se na to krásně všechno rozmixuje. Jo, to je vidět podle konzistence, kolik toho tam tak dáme. Tak, je vymícháno. Přibližně taková konzistence, vidíte to? Jo, takový docela tekutý. Tak, a teď je potřeba vzít lívance a dát je někam k teplu, kde je necháme kynout. Doba kynutí je samozřejmě závislá na to, jakou máme tady v bytě teplotu. Já to dám ke kamnům, aby jsme to měli co nejdřív. Jinak jsem mohl říct na začátku, že to mlíko, když tam dáváme, tak je lepší, když má už jakoby pokojovou teplotu, že doma pěkně odstátý, ne, než když je z ledničky. Jo, to samé ty vajíčka, protože o to díl potom to kynutí potom trvá. Jo. Takže lepší je mít pokojovou teplotu, jak toho mlíka, tak těch vajíček. Jo, rozmíchat, podívejte, jak to krásně vypadá, je to takový tekutý. Jo. Kolik jsem tak mohl dát? No, půl kila mouky tam rozhodně není. Jo?
Jo, samozřejmě mouka hladká, nevím, jestli jsem povídal, doufám, že jo. Takže hladká mouka. A určitě tam není půl kila, jo? Je tam méně než půl kila. Tak jo, takže dáme si teď mísu s dívancema tadyhle teplu. A necháme kynout. Takže lívance máme nakynutý, koukněte, bylo tam pod ně, jak už to mám nahoru. Krásný bublinky tam jsou, to znamená, že už je čas na smažení. Smažit budeme na špeku, to znamená, že když jsem v úvodu říkal, že toto bude čistě video se sladkým jídlem, tak i uzení v tom trošičku je. Takže špek vezmu na rozpálenou pálivičku, ono se nám to tam krásně pomastí, podívejte na to. Tak, a teď samozřejmě vezmu lívance, nandám. Jinak je potřeba si trošičku taky dopředu vyzkoušet. Na tu teplotu, jakou si tam budete dávat, jo. Já teda už jedu teď na poprvně hned na ostro. Ježko, pojď takhle blíž, ať tam prostě není ten stín. Takhle, jo, zhodí ručičky, to je ono. Tak, bezva. Jo, aby prostě jste si odhadli tu teplotu, jakou to má mít. Jedu teď hned na ostro, to znamená, že sám ještě dopředu taky nevím. Jinak, jak poznám, že mám lívanec v obracet, jo. Takže koukněte na ty kraje. Jinak samozřejmě vidět, jak to máme krásně nakynutý, jo. Hele, podívejte na to, už nám to i drží krásně. A jakmile se mi tady jakoby změní barva, tak začnu obracet. Tak, Eliško, pozor, aby jsem tě to. Tak, podívejte se na to, jak to krásně vypadá. Jo, to je barvička, co? Já lívance prostě nemám rád, takový z těch lívanečníků, kde je strašně moc vomastků, jo, to prostě ne, no. Jo, a jak jsou tady ty bublinky, asi tam byly vidět líp, teď už míň, tak je krásně vidět, že třeba Thailand s tou jednou bublinkou nám to těsto vylejzá jakoby ven, to znamená, že mám jistotu, nebo vím, že ještě nemám ten lívanec zprostředka propečený. A podívejte, už ta bublinka toho těstíčka má jinou barvu, takže vím, že lívanec mám hotovej. Jestli ho nechám takhle světlej, nebo udělám tmavší, to už je na každém, mě to chutná takhle, jak to je. Takže jdu dál, jo, zase pomastím špekem. Nandám, můžete si dělat větší, menší, je to na vás, jak prostě budete chtít, jo. Tak a teď už s tou teplotou nehybám, už to mám vyzkoušený, ten lívaneček první se mi krásně poved. Mám z toho radost, že prostě, jo, krásně vláčnej, není vomaštěnej nějakej, že by byl prostě samej tuk, jo, prostě takhle to funguje úplně nádherně. Jinak dali jsme si tady rozmrznout jahůdky, že jo, aby jsme měli k lívancům co zakousnout. Jo, ale už budu otáčet, podívejte, vidíte zase na těch bublinkách, je to všechno krásně vidět, jo. Tak, no, ještě možná, teď jsem si to ušpinil, no jo, to jsem celý já. Tak, hop, otočím a paráda. Jo, takže tím způsobem osmažím všechno, jinak ze začátku se vám bude zdát, že ubíráte a těsta máte furt dost, jo. To by se nechalo nazvat jakoby hrnečku váš, ale je to prostě tím, jak to krásně pořád a pořád kyne, jo. Takže nebojte se toho. Takže máme hotovo. Tady jich je 2, 4, 5, 6. Jeden jsme sedli, takže takový 12-13 lívanců. Jo, říkám, bylo to asi půl litr mlíka, dvě vajíčka. Takže nic drahýho. Eliška tady už krásně rozmixovala jahůdky. Už to tady pochutnává. Podívejte, jaká je to krásná hustota. Jo, někdo to má rád třeba se šlehačkou, nebo to. My to necháme takhle jenom čistě jahůdky rozmixovaný.
Pokud máte málo sladký, můžete rozsladit, jo, to už je potom samozřejmě na vás. Jinak, lívance se nechají jíst s marmeládou, s povidlama, se skořicovým cukrem, jo, to se zase pomaže roztáty máslem, pak se to v tom máčí, jo, v tom cukru. Prostě těch způsobů je velká spousta. Mám i rád lívance, když se dělají třeba, určitě znáte, když vám zbydou od oběda houskový knedlíky, knedlíky s vajíčkem, jo, zamíchaný, tak i s lívancem. Můj děda na ně chytával ryby na lívanec, jo, takže vždycky jsem tlouknul, jo, různě, aby ho mu stuhnul, aby mu nespadl z háčku, takže těch toho využití je moc. A ještě vem poslední kameru, já chci ukázat jenom takový ten lívanec, když vezmu, jak je krásně nadejchaný, když ho jako roztehnu, podívejte. No, nevím, jestli to tam bude dobře vidět. Jo. A jak je krásně jakoby nadejchaný, prostě nádhera, jo. Takže za chvilinku bude ochutnávka. Já doufám, že se vám video líbilo. Jak říkám, je to trošičku zase z jiného soudku, než jsou klobásy a než jsou párky a takové věci, že jo. Ale i sladký je třeba občas do žaludku dát. Takže já už na to moc těším. Poklidíme, aby jsme tady měli pořádek, protože jsme tady nadělali na špinili nádobí. A hned, jak to bude mít uklizený, tak jdeme na ochutnávku. Tak, je tady ochutnávka, Ježka tady má všechno připravený, tak se do toho pust. Když samozřejmě už to zná. Chcete natrhle Ježko, tak si, jo, nebo tak, to je jedno, to je jasně jedno, no. To je ten, co jsme ukazovali lidem, jak je pěkně uprostřed nadýchaný, viď? No, také to může být, nebo si to můžete vlastně nalejt na ten lívanec, že jo, zakroutit různě. To je těch možností, je spousta, jak to jíst. Nebo si tomu může Eliška tadyhle vzít žíci, že jo. Mě se to dává do pusinky, jak chce prostě, no, to je na ní. Tak. Ale v každém případě lívance dobrý, že jo. Já si myslím. Je tačka umí dobře. Tak jo. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Opět zdůrazňuji, tohle to není video pro zkušené hospodyňky. Je to pro nějaký začátečníky, aby se něco přiučili a aby to pro ně bylo trošičku inspirací. Mějte se moc hezky a u dalšího videa se budeme těšit.